To bol úplne najslabší v tomto, ale nechám to teda na vás. Dáme si ďalšiu hru, dáme si hru, ktorá sa volá Seznamka. Ale aby ste boli fakt demokratickí, tak akože berte do úvahy to, že kto by mal ísť podľa vás hrať tú Seznamku? Geňo! Ale ja si myslím, že sme fakt dobrí. Platí taká ešte vec, ktorú som nespomínal, ako náhle niekoho pošleme dozadu, tak bude veľmi rád, ak niekto z vás sa k nemu pridá a bude ho kontrolovať, že nesvičí. Zadání. Poďte. Má ešte s nej zabijú normálne jednou. Ešte nevadí, že seš druhej. OK, a Seznamka spočíva v tom, že Geňa ako keby prišiel do televízneho studia a nájsť si svoju partnerku alebo partnera, hej? S tým, že v tom prípade sa Michal, Igor a Roman budú musieť premeniť na niekoho. Na niekoho, koho všetci dobre poznáme, koho všetci dobre známe, alebo či už ja neviem, z filmu, alebo z televíze, alebo z reálneho života, to je jedno, musíme ho všetci poznať. Čiže na koho by sa tak mohol premeniť Roman podľa vás? Roman v každom lesne niekoho. Ale rád je po nemecky podkran. Ja som to ešte nikdy nehral. Čo? No a to si na Slovensku ani nezahrám. Čo? Ráta? No jasne. Chceš hrať ráta? Jasné. Ale ty vieš, o čo ide? Jasné. Aj vieš, že bol včera v parlamente? Jasné. Každý je prezidenta, že? Všetko viem. Aj vieš, že v prdeli? Vieš všetko? Dobre, okej, dobre. Tak výnimočne tým, že si host, tak si môžeš zahrať ráta, lebo my sa na ňu alergický. Ty. Všetci, lebo my ho všade dostávame, vieš. Jak u nás Mojsel. Ale ty vole, my si tady žijem, ty vole, rozdiel u nás. Ja, keď som videl prvýkrát v živote, okamžite som mu všetko veril. No. OK, dobre. Na koho sa premení teda Igor? Láska, Budia, Vila a Malka. To je skúzle, ty by ani jeden, podľa mňa. A Malka. A Malka? A Malka, neviem, čo som nehral. Drábová. Ako? Drábová. Drábová. Drábová žena. Ja. Rátová žena? To podobne ako včera s tou Ksenovou. Včera ale Ksena nevedel vôbec, o čo ide. Ale to bych taky nevedel. Dobre, čak, skúsme ešte, máme čas. Justin Bieber. Keď sme poslali dom Justin Bieber. On nevie ani, čo je čo. Justin Bieber. OK, no skúsme ešte. Ako? Budvíne. Ako? Ozzy Osbourne. Myslíš, že by poznal Justina Biebera? Ty jsi Justina Biebera? Já o děti se nevím, ale... Ona ma moc není, ale akurát, že je najbohatší, momentálne minulý rok bol najbohatším hudobníkom v Amerike a teraz má myslím 17? 17, myslím. A taký hezbolný to má na to v živote necítim. Ja som teda...
Bieber, víš? Co všechno tam máš? Kdyby si bol nejaký kouzelník, kdyby si bol tento, jak sa volal, Houdini. Randa? Ako? Copperfield. A už si to dal. To môžeš byť, čak ty ho pamätuješ. Copperfield? A Copperfielda vieš? Já si bych Copperfield. A co je to? Já jsem Ozzy, ne? Nebo ne? Či ty si Ozzy, aha? Jo, jsem teda. Dobre. Ozzy? Ozzy Osbourne. Čiže máme Ráta, Ozzy Osbourna, pekná pani. Já ho trošku popletu. Ráta, Ozzy Osbourna a čo bude? Michal Mohl? Ako? Kretočka sme už hráli. Terminátor? Spider-Man sme hráli. Proč nemůžu být Justin Bieber? Lebo tu nechceme byť na pôvodci. Ale tak buď Justin Bieber, no dobre. A ja ti len poviem, že teraz má nový single s Chrisom Brownom. Tak já nevím. No, čo to je jedno, Co ty robíš po večer? Čože? Co ty robíš po večer? Ježiš, čo ty si videl? OK, čiže máme Ráta, Ozzy Osbourna a Justina Biebera. Ty kokos. A viete, koho sme poslali do toho, ne? Ste mali nejaké plány na zajtra? Tohle ti chci ukázat, že jako 17, ještě si ználi na hračky jako. No, má, ty půjš jako kolo. No. No na to musí prísť, to je jasné. Idem ho zavolať. Môžete. Sa to zavrali. Už nepřijde. Jdou zpátky 3. Ja len otázka, Mladá sa čo slyšel? Gedo zadať, alebo neslyšel? Ne. Vôbec nebylo zadať. Ďakujem pekne. Co, sluky? Super. Ďakujeme. Gedo, ty si prišiel zase do televízneho studia, nájsť si svojho partnera budúceho a začne táto hra. Teď. Chcete napít? Dobrý večer. Tu tričko mi dostala. Jsem neřekla. Ne, jsme si tak povídali prostě, to bylo úplně super. Zeptám se vás rovnou, proč se nesednete? Vy nemůžete sedět? Hádej se. Pohodě, já se ještě nasedím. Pán číslo 2, jestli jste pán. Vy máte mazlíčka nějaký. No. Jste plišák. Ale já si mluvím. Vy jste... Já si mluvím jako... Proč mluvíte s plišákama?
To zní divné jako trochu. A oni vám odpovídají? Ne. Ne. Za to odpovídám já, když si hrajeme třeba. Já řeknu, ahoj, tak jsem doma. A on řekne, to je dobrý. A to mluví on, to nemluvím já. Nebo se spolu zpíváme jako oh yeah, nebo jestli v autě. Pán číslo 3 jste pán? Nebo paní? Kašlu na plastiku. Prosím. Kašlu na plastiku. Kašlu na plastiku. To je škoda, protože byste vypadal líp. A vy jste starý, hodně starý? Záleží, jak se cítíš. Já možná jsem opakoval, prosím. Záleží na to, jak se cítíš. Já vás cítím. Ale máte můj respekt. Ty Vy jste nějaký umělec? Yes. Anglický umělec? No. Americký umělec? Yes. Já bych rád řekl, že teď si taky hodně sám povídám. Co je píšáta? A si se mnou. Vy jste americký umělec, co plastá? Já se neměl. Dobře, pojďme se vrátit k plastika. Vy nemáte rád plastiky. No. Jako na svůj ženě, jo, ale na sobě ne. Takže jste ženatý. Máte děti? To je úplně jedno, já jsem tam tady dostal. Máte rád děti? Mám děti, no. Já ne. Já zase bych rád poděkoval svým dětem. Vy jste taky herec, vy jste vyhrál nějakého Oscara? Já jsem momentálně slavnější, jak nějaký herec. Jste slavnější než God třeba? Momentálně bych si myslel, že to je nespravedlivě, ale jo. Takže bych rád poděkoval. Proč to prdele furt děkuješ? Co to má rád? Jdem to peří. Mám rád vící, ty vole, ale děkuju. Ale že bych rád poděkoval. To my takhle děláme. Vždycky my děkujeme těm, kteří stojí. Takže jsi něco vyhrál, že děkuješ, nebo proč děkuješ? No, hodně jsem vyhrál. Hodně, takový výherce, nebo do toho. No, výherce. Tak, ale dobře. A vy máte rád zvířata, jo? Jste pán, nebo jste pán? No, Pán. chlap. Chlap. Nevím, co jste vybrali za krete? Máte rád zvířata, prostě s nima mluvíte, máte rád zvířata? Ne, mám rád plišáky. Plišáky, já jsem zapomněl. Plišáky máte rád. Já nesmím mít zvíře, jako. Jste alergik? Ne, jako, Nesmíte mít zvíře. ne, rodiče to nechtěli. Jak se jmenují rodiče? Stefan a Joanna. Na to si sednu. A příjmením? Šmitmérové. Já jsem vždycky domů. Já jsem si to nemyslel, co je. Tak dobrý, počkej. Když vám řeknu, jak se jmenují rodiče, tak byste si viděl tím pádem, jak se jmenuji já, byl by pohřeben. Tady se
Mr. Dan, vlastně. Joana a Stefan. Stefan. Steve, jako. Říká máma, Stefan. Říkám tati. Já například mám nastudovanýho celého Pána prstenů. No, gratuluju, vole. Taky jsem to, protože rodiče chtěli prostě, abych to čet, aby ty penízky. No, přesně. Parafráze. No, to je tomu hlavu žena. Vůbec, ale dobře. Dobře, a vy máte fousy prostě, vy jste fousatý, jo? Ne, takže máte fousy jen tak. Ne, to mám kvůli vás. Kvůli mě. Tak děkuji moc krát, ale jinak jsem nemá. Tak to je super. To je super, ne, super fousy, že nemá. Já to mám kvůli vám, abyste to měli jednodušší. Ty vole, co je na tom jednodušší, když máš fousy, nemáš je? Protože ti to napoví, ty vole. Tak jsi fousatý chlap, vole, co jsi? Nejsem to je na kuličku, vole. To je super, že ty vole, Lucka Bílá. Takže ty si myslíš, ty vole, že matka Lucie Bílý se jmenuje Joana Zaňák? Stefan Zaňák! Tak a super, když ty máš fousy a nemáš je. Nenapadli tobě! Ale já nevím, proč je máš tak u mě, vole, že máš vůbec nic, že nemáš, vole. Já je mám, abys to uhádl! Jak to dobré? Můžeš si myslet, o co fíze jde, vole. Jak to mám vodu, když se mě fousy a v tom mě nemá, vole. To zjistí. Nejpak, vole, nejpak. Já například taky to sako nosím normálně, ale abych vám pomohl, jsem si ho dal opačně. No super, tak se tam to musí opačně, tak aspoň zažití, vole. Já nevím, vole. Ne, buď rád, že přišel saku. A všude do prvencí. Tak je rád, vole. Samozřejmě zkusím lacený klik, asi to nevíde. Čau, Richard. Čau. Takže ty fousy máš na gomičku, aby jen tak, že to je prdel, jako. Ne, aby to pro tebe bylo jednodušší. Já jenom potřebuji zjistit. Co to je? Fousy. No, a co ještě? Dlouhý fousy, vole. A co ještě? No a jak se tomu říká ještě? Plnovous. No, jak ještě? No. Víme, vole, já nevím. Jsou větší, že konečně něco hládáš! Tady úplný hovno, že nepíkru vůbec nevím, o co nevím. Je fakt, že nevím zateskat, jak mi pomáhal. Dobře, zkusím to na potlesk. Tak Horka? No, tam je někdo. Máš rád plastiky, takže jsi starý. Já jsem hlavně smutný, že toho smrkáče uhodneš. A taková legenda. Legenda jsi. Asi už to není dost dobrý. Americe. A jsi herec? Taky trochu. My říkej mi taky trochu, řekni mi jo nebo ne. Jo, když jsem je herec, prostě potřebuju prachy, tak já to točit, no. Nejenom já, to samozřejmě všichni. A je to pohoda, sedíme na sedačce. Já nevím, vole. A žvaníme, žvaníme. A jsi fotr, vole, Bíbra, vole, nebo vole.
Potrsám. Můžeš mi pomoct, vole, nějak, trošku, prosím tě. Já se s tebou chci seznámit, ale nemůžu, vole, když mi nepomůžeš, tak se s tebou nemůžu seznámit. A budem tady, vole, hodinu, vole. Pomůžu ti. Pomoct. Sobotu. Sobotu, vole, sobota se Sobotu, vole. Sobota. Je černý den. Tak jsem, abys mi pomohl, abys mi nevypravil v svém životě. Sobota, černý den, dobře, Black Day. Tak se na sobotu. To si dělá. Se to uhodný. Víš o tom, že jsi strašně podobný tomu... Sorry. Šefe, mohli ty nás tady, to tomu Didovi dokážeme teda. Jo, to zakáže. Tomu Didovi to. No jasně, je to slyší. Jsi mu strašně podobný, no, ale takový kudrnatý vlasy. Kudrnatý vlasy, vole. A jsi mrtvý? Jsi mrtvý? Co se kurva rozmyslíš, ma víš, jsi Kdybych byl mrtvý, tady se mnou nemluvíš. To bys musel mluvit s duchem. Máš rád satana. Rozpaženice ne. Ty vole. No. V jakým jsi hrál filmu? To byl seriál. Tady machnuješ a hraješ seriály? Ale o mě, rozumíš, o mě. O mý ženě, o mých dětech, o nás. Já nevím, vole, Novákovi, vole. Což? Americký seriál o mě, o ženě, o dětech, ty vole. Horor, vole. Černej, vole. Chápí 14 minut. No, ale fakt Chápí se... 14 minut, takže to je jeden z rekordů mojich potom. Slovo v prvních 5 minutách padlo 16krát slovo rád. Hrozně si se zlepšil, ty hodně čteš teď. Tak. OK, dáme si ďalšiu hru a hra sa volá Nespokojný režisér. Ale otázka je, koho chcete urobiť nespokojným režisérom, pretože ten bude meniť dej ostatným trom hercom, hej? My si povieme takú situáciu, že čo by mali oni hrať,